Věděli jste, že v obchodě Světlo zdraví najdete kromě lamp i zajímavé výrobky z minerálu himalajské soli? Například přírodní solné svícny od 79 korun, solné mýdlo Asan za 69 korun, nebo grilovací a pečící solnou desku za 510 korun, na které připravíte ty nejzdravější pokrmy a jídlo se vám nikdy nepřipálí. Neváhejte, volejte na 222 552 104 a prosluňte svůj život.